To piče, se na to kliknu a skočila bitva, jo, to je hrozný, ty moc. To je nezvyk, no, ano. Já jsem prostě, víš co, dobré, já... Ne, na těch Kubane. Desítkách, ty to klikneš a můžeš si udělat kafe, vole. Kubane, já jsem teďkon ve fázi, kdy hraju tak strašně málo, já. Že vyhraju bitvu a ta hra mi nabízí kupony na 50% slevy a taky do hladiny. Chápu. Vtipný, jak mi prostě tablet, iPad, všechno mi, MacBook, všechno mi hlásí prostě, že mám prostě screen time na 10%, takže prostě mám screen time. A i když iPad má docela dost, páč tam pořád nějakou hudbu, ale jinak to... Koukali jste dneska ty kola? Určitě kola. Na horak, na horský. Koukali na kajaky. Pink hatchkem. OK. Může být. Cinkovi se to nějak nepovedlo, němu ujeli na začátku, že to bylo taky naprat. Ale jel Pitcock s tím, s jedním Francouzem. A Pitcock asi Vek, tam jsou je, vyskládaný. Ve dvou třetinách závodu, tak měl defekt. A ztratil asi 40 vteřin. Dojel to. Ten Francouz mu nastoupil, začali si škubat. Jo, to Baker tak. Že ti to spadlo dolů, no. Začali si škubat, jako v posledním kole. No, chvilku před cílem prostě, ale začali si škubat jako fuck fest. A ten, Doměřit ty to levá strana. Jak se jmenoval? Pitcock. Předved opravdu jako, nechci říct, že jako je jako drsnej manévr. Já jsem trefil našeho, to si děláš prdel, jak mi tam prostě, já vidím obrys toho tanku celýho a vidím pixel našeho a trefím našeho na prdel, na ten jeden pixel. Na Pitcock mu tam udělal docela drsnej manévr a byl tam prostě dřív, ale bylo to fakt jako okolo, v Galusku. Skoro až. No a to? Třeba mě jsem vystřelil, ten Digger budu vidět. On pojede fakt, jo. Chudák. Taky nevíc, ty vole, koukám. To je tak nestíhám nabíjet, ty vole, kurva. Ola, kámo. Takže to, takže ho jako odral a bylo to fakt jako drsný, ale bylo tam prostě dřív a ty fanoušci na něj pískali, všichni nasraný, že jo, prostě. Jo. To sport, je to sport, byl tam dřív. Tam dřív. Kuk? Nekuk. Takže mám dvě a vůbec neviděl, co se děje. Suna, to se mi nepáčí. Někdo? Tam bude z té druhé strany těch křoví. To baráku bude podle mě z pravé strany. No, ale bude. Podle mě bude tady. Jako z téhle strany toho baráku. Bude zajete jako chcanka. Radši otočím. Rychlý, uprklý manévr. Který nevyjde. Který nevyjde. Je jebané, vole. Spotni tady něco. Říkám, že nevyjde. Ej, že to vykladám. Ej, čurák, vole, sraj. Už to bylo podvědlo. To je jebaná. Tak potřeba se kulma, jo, ještě ti zdrhají najednou, ty kurvy. Tak. Ty vole. Ten rudej bulldog je tady furt, vole. Zabiju si. Už nesvítí ten, tak ten bulldog tady nahoře nesedí, že bych svítil.
cítím. Ten bulldog je tady. Jo. Cítím. Ale vtipně, že po mě střel ani se nespot. Light, no. Tamhle toho nevidíš? Už jo. Dink. Já jsem asi akorát zhasnul, víš, takže... Já vím, no. Já jsem právě nechtěl střílet, protože jsem si myslel, že mě spotne, když vystřelím, takže jsem... To bylo daleko i na mě, jako by mě spotlo ta hevina, si myslím. No ta hevina, já jsem měl 412. No, to tě nemůže tak spotnout, vole. Kdybych vystřelil, mě spotne, ta 54. No tak ty jsi stál za mnou, že jo, kousek. Já jsem to koupil, kdyby, jestli tam má metr. Tak jestli má blbou posádku, jako je to americká hevina, americký vyní mají dobrý dohled. Nechtěl jsem prostě střílet, abych jako dostal. Proč náš Evan nejede prostě jako po tý káčkový? Já nevím. Tam je jako k ničemu, že jo? Já vím. Je tam ta díra, mě někde díra. Bulldog. Ty vole, já mám otočený lauf na druhou stranu, vole. Prdele. Táhnou tady. No jasně no, Evan dostal, to je ale zvláštní Evan, že jsi dostal od tam tať věď, tyhle, to je fakt jako ty vole. Dalo ti to za tu ránu, ty kriple. Ach, tam chcípni. Můžem? No jo. Jdu na to škorpa. Já nevím, kolik měl hápek, ale už. Na ránu bude asi. Už, oni jsou všichni tamhle. No škorp chybí ještě. No, tak ten bude schovaný tamhle v baráčku. Pane? Já to vidím, musím to dotáhnout. Dělej. Myslíš takhle? Ale zásaďáček je ve vzduchu. Ano. 12 mám. Já jí dám. Tady jsi šestku, dobrý. Yeah baby! Tam jdeš si. Nasrát! Tři nás kousku to dá, ne? To bych mohl udělat highlight. A pak že to nejde, ty vole. Jedna bitva sračka a druhá dobrá. Musel rozehrát, že jo? No tak jasně, vždycky se musíš trošku rozehrát. Všechny denní mise jsem udělal v jedné bitvě, takže super. Tak trochu, ne? Jsme to... Trošku potagáno.